Vítejte v H2 Global Group, lídrovi v oblasti vodíkových technologií. Naše inovativní společnost se neustále vyvíjí, posouvá vpřed a přináší revoluční řešení, jak využít molekulární vodík v praxi. Pojďte se na to podívat. Náš rast stavíame na expanzi na globální trhy. Inovace je pro nás základním pilířem, a to nejen ve výzkumu, ale i v každodenní práci našich týmů. Naše produkty jako doplňky stravy a H2 Premium vodíková voda jsou vyráběny s maximální pečlivostí. Vodíková voda to není jenom zdroj osvěžení a hydratace. Jedná se o komplexní podporu zdraví, regenerace a imunity. A to bez vedlejších účinků. Není divu, že naše přístroje využívají také kosmetické salony, majitelé koní nebo dentální kliniky. Marketingový tým H2 Global Group neustále pracuje na tom, jak inovativně prezentovat vodíkové technologie pod značkou H2 Vibe a přinášet je blíže našim zákazníkům. Molekulární vodík má široké spektrum využití od zdravotnictví až po sport. Abychom udrželi krok s rychlým vývojem v této oblasti, neustále se vzděláváme a investujeme do výzkumu. Naším cílem je přenést tyto inovace do praxe pro co nejširší spektrum klientů. Vodík je na tom úplně ideálně, protože žádné nežádoucí účinky nemá. Že jo? Už 12 let rozvíjíme vodíkové projekty a patříme mezi největší investory v tomto sektoru na domácím i zahraničním trhu. V H2 Invest spolupracujeme s více jak 1000 investory, kterým vyplácíme pravidelný měsíční výnos po celou dobu jejich investice. V H2 Invest věříme, že vodíkové odvětví nabízí atraktivní zhodnocení a výrazně posiluje ekonomiku. Nenechte si ujít tuto jedinečnou příležitost a staňte se součástí vodíkové revoluce. Investujte s námi do budoucnosti. H2 Global Group. My jsme vodík.